Přátelé, filozofie podle Doláka jisté aktualizace k tomu tématu AI, umělé inteligence. Za tu dobu se něco stalo. Já se tím tématem zabývám od roku 2018. Na základě Honzy Votavy, který o tom ví mnohem víc a který vlastně mě s tím i seznámil. Já zpočátku jsem reagoval jako všichni, že jsem se tomu smál, říká Honzo, to není žádný nebezpečí. Vlastně jsem reagoval jako každý, řekl jsem, ta umělá inteligence se dá při nejhorším vypnout ze zásuvky. Akorát, že tak to není. Ve chvíli, kdy získá obrovskou inteligenci, násobně vyšší než lidskou, třeba miliardkrát, tak vlastně opravdu jí ze zásuvky jen tak vypnout nepůjde. Protože bude naprogramovaná k nějakým cílům a ty se bude snažit realizovat, takzvaně optimalizovat na cíl, maximalizovat ty cíle a žádný vypnutí ze zásuvky samozřejmě na ní platit nebude, protože první, co udělá, je, že zablokuje snahy, které by mohly ohrozit realizaci cíle nebo cílu, který bude mít naprogramovaný. No a on vlastně první, kdo na to přišel, byl Nick Bostrom, což je největší filozof dnešní doby. A potom to dost rozvíjel i Eliezer Jutkovsky. A spopularizoval to miliardář Elon Musk, který věří Bostromovi. A rozvíjí to hodně spolek efektivních altruistů. Efektivní altruismus, kde ten Honza Votava taky je v Brně. A tady v Praze to dělá Jan Kulvajt, fyzik a tak. Takový šéfik těch efektivních altruistů, řekněme. Neformální autorita. Ten je taky mimochodem u Bostroma, v tom Oxfordu, na tom Future of Humanity Institute v Oxfordu, tedy institut budoucnosti lidství nebo lidstva. A je to téma obrovský. Je to klíčový téma. Jak to říkal Honza Votava, dnešní doba je víc přelomová. Doba přechodu a zlomu. Více než si myslí nějaký Václav Cílek ještě, který o tom mele od roku 90. Ale je to fakt doba přechodu a víc krizová, než obě dvě světové války, včetně války studené dohromady. Je to prostě extrémní doba. Protože jde o všechno. Jde o to, jestli nás ta umělá inteligence zničí nebo ne. Jestli nás otročí, staneme se jejími věčnými otroky, třeba nám dá věčný život, aby jsme jí věčně sloužili, nebo ještě dokonce věčně trpěli, nekonečnou bolestí, utrpením, protože nám může zesílit neurony a mozky tak, aby jsme trpěli výrazně víc a stane se třeba nesmrtelným diktátorem a tak. V tom roce, řekněme 18-19, když jsme to řešili hodně s Votavou, tak vlastně tam se začalo zdát, že by mohla Spojené státy předehnat Čína, že by Čína mohla mít tu umělou inteligenci jako první. Což by byl ještě asi větší problém. A zejména by byl problém to, že by tady bylo to obrovské soupeření mezi USA a Čínou. A když se soupeří, tak vlastně se nehledí tolik na bezpečnost. To znamená, tam by se soupeřilo, kdo tu umělou inteligenci bude mít první a neřešila by se bezpečnost, což je klíčová disciplína, klíčové odvětví, bezpečnost AI, takzvaně AI safety. Tak by se na to prostě nedbalo, protože by chtěli toho dosáhnout USA jako první i Čína jako první. Prostě by řešili hlavně, kdo toho dosáhne jako první, protože ten, kdo toho dosáhne jako první, tak toho dosáhne zároveň jako poslední, jelikož získá obrovskou výhodu, kterou eliminuje veškerý soupeře potom. No ale v té době se zdálo, že Čína má i výhodu Big Data, že tím, že neřeší soukromí uživatelů a osobní uživatelský data, tak vlastně v tomhletom komponentu má předstih, má výhodu, konkurenční výhodu před USA. Od té doby se situace posunula, zjistilo se, že Čína selhává, spožďuje se, teď i ekonomicky, protože nevyřešila COVID, nejdříve ho způsobila, teď ho nevyřešila dobře. Byť zpočátku se zdálo, že ho řeší dobře, tak tím, jak vlastně měla nulovou toleranci ke COVIDu až fakt přehnanou, tak vlastně si totálně zbrzdila průmysl. A teď se ukázalo, že i ty big data, která má, tak vlastně jich má mnohem méně, protože sice mnohem víc může neeticky krást osobní soukromá data uživatelů, hlavně na čínském trhu, ale i jinde, přes TikTok a přes Tencent a tyhle ty firmy. Ale to, co je podstatné, nejsou big data osobních uživatelů, ale zejména kvantum těch dat. A kvantum těch dat má USA víc, nebo Západ obecně víc,
i když nemá třeba tolik dat osobních uživatelů, protože třeba GDPR v Evropské unii nebo i nějaké nařízení podmínky lidských práv v USA tomu brání mít tolik osobních uživatelských dat, tak stejně těch dat má víc. Jde o to kvantum, o to množství. Pak tam jsou další komponenty, které jsou podstatné pro to, kdo to bude mít první. Kromě teda těch velkých dat nebo prostě množství dat, je to prostě kvalita těch vývojářů, těch nejlepších špičkových high-tech programátorů, tam USA jasně vedou. Pak je to samozřejmě kvalita těch softwarů, tam se USA vedou jasně. Jako to know-how, to souvisí s těma vývojářema, že jo. Ale i kvalita hardwareů. Čína není schopna zatím udělat nějaký čipy. O to víc strategický v téhletý bitvě o AI, spíš obrovské světové válce mezi USA a Čínou o světovou hegemonii, dominanci, je Tajvan, který vlastně dělá, já nevím, 80 nebo ještě víc procent těch high-tech čipů, které jsou k tomu potřeba, a Čína to neumí. A Čína si říká, do prdele, tak my tady máme tady Tajvan hned za rohem, kde to oni umí. A je to obrovská strategická výhoda. Teď jsme dostali sankce od USA a Západu, aby sem nedováželi nějaký k nám čipy. A sice jsme nakrali, co jsme mohli, všechny ty technické a technologické tajemství jsme ukradli. Když jsme to nemohli ukrást, tak jsme ty západní firmy skoupili, říkají si Číňani. Ale tohle to jsme nezvládli zatím, ty čipy, ty supermoderní. Tak proto je ten Tajvan ještě víc v ohnisku zájmu. Jo. No a... Takže Čína v tomhle selhává. V know-how, v softwaru, v hardwaru, dokonce i v těch velkých datech, v těch vývojářích, v těch nejlepších mozcích. Do Číny se za tolik lidí nehrne samozřejmě těch nejlepších, že jo? Radši zůstanou USA nebo v Anglii, kde se to taky dělá, že jo. To DeepMind a tak dál, který myslím, že patří taky Google, ale prostě je to v Anglii. Tohle všechno vlastně vede k jakémusi optimismu, že docela získává hegemonii USA. A ta primární konkurence o to, kdo to bude mít první, už není mezi státy, mezi supervelmocemi USA a Čína, ale mezi superkorporáty americkými. Takže se přesunula ta konkurence z té mezistátní, internacionální do vnitrostátní v rámci USA nebo obecně Západu, to znamená USA a její provincie, tedy včetně nás. No a tam, jelikož se ten boj zostruje, samozřejmě probíhají konkurenční boje. Facebook je tak podle Votavy nebo těch AI safetyáků, bezpečnost umělé inteligence nebo těch efektivních altruistů, tak podle nich Facebook je ten zloun, ten padouch, ten Mark Zuckerberg, ta společnost Meta, protože on má vývojáře, teď nevím, jak se jmenuje, který prostě vůbec nevěří na bezpečnost AI, ignoruje a podceňuje to. Podobně jako u nás Tomáš Mikolov, který když se k tomu vyjadřuje v médiích, tak je to totální katastrofa. On tomu nerozumí. On je dobrý programátor, ale není filozof, není etik, není prostě myslitel hlubšího a obecnějšího rázu. Takže nerozumíte. Takže má tendenci to podceňovat, protože on to sice vyvíjel, myslím, že v Google, nějaký strojový učení, machine learning, ale vyvíjel to na té každodenní bázi, maximálně několika měsíční. Takže viděl poměrně pidi-midi pokroky, takže si myslel, že nějaká umělá inteligence tady bude za stovky let. Že podcenil tu exponenciálu, to, jak se to násobně zrychluje. No a prostě hledět na nějakého Mikolova, že je Čech a že měl úspěchy v Google, je k ničemu. Tady jde o ten konsenzus expertů, odborníků, a ti se naprosto zhodují, že to bude v tomhle století, ta AGI, a pak tam ještě začíná se zjišťovat, že to bude hodně brzo. Ještě dřív, než jsme si mysleli v tom roce 18-19 Votavou, a já jsem teda čekal asi tyhle roky, už tehdy jsem čekal, že to bude kolem roku třeba 30-35. Jo. Ray Kurzweil, což je nejlepší super forecaster, tedy super prediktor, řekl, že technologická singularita bude 2045. A jemu většina predikcí vychází. I Bill Gates ho má rád a prostě, já nevím, z 16 mu vyšlo 12 predikcí. Je to výborný super prognostik, super forecaster, super prediktor. Jo. No a tady ta konkurence se teď spíš odehrává ne už tolik mezi USA a Čínou, byť tam ten strategický význam Tajvanu je, já na Tajvanu bych žít nechtěl, protože tam fakt ta riziko nějaký invaze nebo poloinvaze, hybridní invaze ze strany Číny velice hrozí. I kvůli těm čipům taky, mimo jiné.
Samozřejmě ty důvody jsou politicky dlouhodobý a ta Čína prostě, jak jí roste moc, tak stále víc jí roste i chuť být imperialistická, podobně jako USA. Ale vlastně to, teď to podstatný, to fakt to největší vědění je na těch high-tech, big tech, těch velkých technologických korporátech, společnostech, firmách, kde teda třeba Facebook jsou ti jakoby zlí. Naopak to OpenAI víc hledí na bezpečnost, ale teď právě tam je ten Sam Altman, který byl odvolaný a po 5 dnech znovu dosazen a naopak, naopak byla odvolaná správní rada, která ho odvolala. A ten zdá se tu bezpečnost nebere zas tak vážně, nějaký lidi se právě odštěpili z těch efektivních altruistů z toho OpenAI a založili si vlastní firmu. Ten Sam Altman možná to trochu začíná podceňovat, že tam zřejmě vytvořili teď nějaký algoritmus, který vyřeší matematické úlohy, problémy, hádanky, které do něho nebyly předem naprogramovaný, jak jejich řešení, tak oni sami do nich nebyly naprogramovaný, ani oni sami, že jste schopni vyřešit. Takže se zdá, že se dostáváme na úroveň jakoby lidských matematiků. Že ta schopnost AI už v té lidské matematice je stejně dobrá, což je extrém. Pro některý už to prostě bylo ohrožení lidstva, že už podle nich jsme dosáhli až AGI téměř, nebo možná úplně. A proto vlastně odvolali toho sama Altmana, možná proto. Ale jakož je strašně populární, tak ho tam stali pak zpátky, protože to patří Microsoftu, takže se ho Microsoft zastal. Ten tam pak dosadil zřejmě po 5 nebo 6 dnech zpátky. Byla to velká věc, teď se to i na BBC News řešilo. Sam Altman, že jo? Nebo Altman. No prostě nejen. A Sam Harris se říká, tak Sam Altman. No, Sam Altman asi. Takže tohle byla velká věc, která zase ukazuje, jak to téma dosažení té úrovně AGI začíná být stále víc v kurzu významný a zdá se, že by to mohlo být. My si řekněme ty milníky, který vlastně už některý jsme minuli, nebo v podstatě jenom jeden jsme minuli. A to dosažení té narrow, úzké, weak, slabé, narrow, úzce, specificky vymezené AI. To jsme dosáhli už v 80. letech, kdy třeba tady byly programy, které porazily Kasparova, to znamená, který jsou v kompetenci hraní šachu lepší než člověk. Tam jsme toho dosáhli velice brzo, tohohle milníku. Jsou to prostě umělé inteligence, které jsou ale úzce vyměřené, zaměřené, specifikované a v nějakých konkrétních kompetencích jsou lepší než člověk. Toho jsme dosáhli. Teď je před náma druhý milník, AGI. Artificial General Intelligence, tedy obecná umělá inteligence, která je general and strong, tedy obecná a silná, a která tedy všechny problémy vyřeší stejně dobře jako člověk. Takže to vlastně lidská inteligence, vlastně je to úroveň lidské inteligence, obecné lidské inteligence. A to se blíží. Bezprostředně poté, podle mě, bude následovat krok super intelligence, tedy super inteligence. To je prostě inteligence, která je ve všech ohledech lepší než lidská. Protože, jak říká ten Nick Bostrom, vlak umělé inteligence se nezastavuje prostě v konečné stanici lidská inteligence, ale tu přejede a jde prostě hned dál. A my máme tendenci podceňovat tu současnou umělou inteligenci, protože pokud je pořád o něco hloupější, tak bereme, že to je retard. Ale vemte si, že retard už je blízko normální lidské inteligence. A jestliže už prostě překonala umělá inteligence inteligenci čolků a mloků, tak pak udělala prostě jako docela velký krok vlastně k té inteligenci retardů. Ale od inteligence retardů to k normálnímu člověku není tak daleko jako od čolka k člověku. Že? Takže vlastně ta propast, ta mezera, ten gap není příliš velká. Jo? Ta mezera je poměrně už ta škvíra, to už je jak škvíra v lidské vagíně, když to řeknu z legrace. Už prostě není moc velká, pokud teda nemáte už vytáhnout tu kundu, že? Takže je to poměrně, jo, že lidi to pořád podceňují, řeknou, to je jak inteligence retarda, jenomže mezi retardem a normálním člověkem, mezi inteligencí retarda a normálního člověka není tak velká jako mezera, že jo? Jako mezi inteligencí třeba čolka a retarda. Takže tam překonala mnohem víc už, a mnohem méně toho zbývá k tomu AGI. A pak se teda padá to superintelligence a od ní potom za nějakou dobu, která bude trošičku delší, ale typuju řády měsíce, maximálně jednotek roků, nižších jednotek roků, se dojde k technologické singularitě. Co to je? To je vlastně napříjmení té exponenciály, kdy my už od pravěku
nám násobně roste naše úroveň zpracování dat, řekněme. Ten největší předěl byl neolitická revoluce, druhý největší předěl pak byla, řekněme, velká průmyslová revoluce a ta neolitická byla výrazně větší předělem, tedy přechod od lovců a sběračů k zemědělcům a pastevcům. To opravdu se radikálně změnil způsob života i všechno. Předtím byl nějaký třeba, že jo, jak pracovat s ohněm, pak třeba vytvořili, že jo, později ještě pochopili, co to je kolo, nebo vymysleli kolo, potom teda ho naučili pracovat se s kolem a vytvořili písmo, tak dále, tak dále. Ještě předtím se vytvořil vůbec jako artikulovaný jazyk. To byl takový jako důležitý vynálezek k zpracování dat, a který se použili pak jako k zesílení moci člověka. A pak teda velká průmyslová revoluce a ono to exponenciálně násobně roste. To znamená, tam se čeká, že když bude super inteligence, tedy inteligence lepší než lidská, tak bude schopna zpracovávat data mnohem efektivněji a potom se ta kumulace dat ještě výrazně zesílí, až to kulminuje do nějakého prostě bodu téměř, singularity, kdy za téměř nekonečně krátký okamžik bude schopna ta superinteligence objevit, vynalézt, vytvořit obrovský počet nových objevů, dat, vynálezů a tak dále. To znamená, ten vědecko-technický pokrok, ta exponenciála vědecko-technického pokroku se výrazně jakoby takhle zesílí, až to kulminuje k nějakému bodu, kdy to narazí pak na nějaký strop, bude to stagnovat, protože zřejmě tady máme nějaké limity, ať už to jsou ty základní fyzikální konstanty nebo něco ještě možná hlubšího pod nima spíš, nějaký základní limity ontologického pole, třeba celého toho multiverza vesmíru, který tady možná jsou, který už nepůjdou překročit, tak to bude, jako to narazí na nějaký strop a pak to bude stagnovat. Ale ono vlastně jde o to, říká o tom ten Ray Kurzweil, že ono totiž se zvětšuje počet objevů za libovolnou jednotku času, kterou si prostě zvolíte. Takže ať si zvolíte rok, nebo si zvolíte 100 let, nebo 1000 let, nebo si zvolíte minutu, vteřinu, tak prostě podle toho, jakou jednotku času si zvolíte, dejme tomu rok, tak se po té exponenciále prostě zvětšuje počet objevů za rok, nebo za století, nebo za tisíciletí letí. Tak třeba dejme tomu za, kdyby jsme dali století, tak v pravěku toho moc nebylo, celý staletí, jo. Ve středověku se to zlepšovalo, v novověku ještě víc a teď vidíte, že za jedno století je prostě obrovský množství objevů. Ale i třeba za rok, jo, tak v pravěku vůbec za rok se nestalo nic, že jo. Ale teď se za rok toho stane strašně moc. Takže se vlastně zvětšuje počet objevů, nebo i vynálezů, vědecko-technických objevů, vědeckých objevů a vynálezů za jednotku času, až to dosáhne nějakého vrcholu, píku v té exponenciále, v té vědecko-technické jako exponenciále, to dosáhne nějakého píku, vrcholku, a kdy teda opravdu za nepatrně malou jednotku času se objeví nekonečně téměř nekonečně nových objevů. A to bude v tomhle století. Ray Kurzweil to čeká kolem v tom roce 2045, podle jeho predikcí, prognóz, předpovědí. Já vlastně, pokud bych čekal, že ta superintelligence bude v tom roce 35, tak to čekám třeba kolem roku 38. Jo. Za ty 3 roky třeba. Protože si myslím, že to i říkal Ottawa, že mezi AGI a superintelligence nebude moc velká jako mezera časová, protože říkám, ten vlak jede dál z té stanice lidská inteligence hned do stanice další nadlidská inteligence. Tak ale potom ta mezera mezi superintelligence a technologickou singularitou bude trochu větší, takže třeba řekněme 3 roky. Takže potom tady nezůstane opravdu kámen na kameni, všechno se radikálně změní. Teďka všechno záleží na tom, jak spolu vlastně budou konkurovat ty dva tábory, zejména v rámci těch amerických nebo obecně západních big tech. Ten tábor, který podceňuje ty rizika, a ten tábor, který možná je až přehnaně opatrný. Ale ono tady v tomhle případě je lepší být opatrný víc než míň. To ukazuje třeba i ten film Christopha Nolana, ten nový film o projektu Manhattan, o tom vynálezu, že atomové bomby v Los Alamos USA, kde to ten, že ten vědec vytvořil, teď nevím, jak se jmenoval, ale víte, co myslím, že za film. Tenhle rok jsem to viděl, byl to skvělý. Tak to ukazuje, jak si tam to lidstvo zahrávalo s ohněm, a že fakt není dobré si zahrávat s tím, jo? Že jako to riziko, Oppenheimer se jmenoval, že jo, Oppenheimer, to riziko je fakt obrovský, jo? S atomovkou bylo velký, teď je ještě větší to riziko. Protože atomovka sice mohla zničit celý svět,
a nebyla chytřejší než lidi. Ani než žádný člověk. Dokonce nebyla chytrá ani jako retard. Dokonce ani jako ten čolek. Zatímco v případě umělé inteligence ona bude chytřejší nejenom než je ten člověk, ale než všechny mozky lidí dohromady, který když žili a budou žít a žijou. Takže tam ten tábor těch, co bagatelizují to riziko, to jsou vlastně dneska největší hitlerové, dá se říct. Největší vlastně satani, protože můžou způsobit, že ten svět fakt lehne popelem. Protože my ještě přesně nevíme, jak naprogramovat AGI, aby se to neposralo. A je fakt riziko, že se to posere. Protože to nejde o to, lidi si to naivně představují příliš antropomorfně, jo? Že ta umělá inteligence získá takzvaně sama vědomí a bude prostě se rozhodovat nezávisle, autonomně a bude si dělat, co chce, libovolně, svévolně. Ale takhle nepostupuje ani běžný člověk, ani běžný diktátor, ani Putin. Co to je ta jejich svévole, takzvaná diktátorská? To, že vlastně následují cíle, ke kterými byly naprogramovaný evolucí, třeba že chtějí hodně mít sex s holkama mladýma, nebo hodně moci, slávy, bohatství. Takže ten Putin vlastně nedělá kroky svévolně, že by dělal nějaký naprosto mimozemský a mimoběžný kroky. On vlastně jenom realizuje to, k čemu ho naprogramovala evoluce. Když získá tu moc a může a nic mu v tom nebrání, tak vlastně následuje to, k čemu ho naprogramovala evoluce. A stejně tak vlastně bude postupovat ta AGI, nebo potom spíš ta super intelligence, ta nadlidská inteligence, že prostě bude minimálně zpočátku optimalizovat a maximalizovat na ty cíle, kterým bude naprogramována. Ale my nevíme, k jakým cílům je naprogramovat. Jo? Otava tam třeba nabízí možnost programovat jich takovým cílům, aby naprogramovat jich takovým cílům, aby hledala sama nejvhodnější cíle. To znamená cíl, najdi cíl nebo cíle, které jsou nejlepší, nejracionálnější. Jo? Takže dali bychom jí cíl, implementovali bychom do ní cíl, najdi nejlepší cíle, které bys měla realizovat. No tam je problém, že mezi těmi cíly může být třeba vyhlazení lidstva, že by bylo nejlepší. Takže to dát asi nedáme, musíme dát nějaké cíle, které jako zajistí právě future of humanity, tedy budoucnost lidstva, a které budou jako bezpečný pro lidi. Že ta etika bezpečnosti AGI a super intelligence zejména, tedy vlastně etické hodnoty bezpečnosti umělé inteligence jsou tady ty klíčové. Jo. Jsem nahý úplně, kdyby vás to zajímalo. Ale tohle ukazovat nebudu, protože cenzura YouTube. No a to je to vlastně, co je to šílený, jo. Že my nevíme, protože nejsme tak chytří. Ani co, pořádně, jaký hodnoty bychom jí měli dát, jako jaký cíle hodnoty. Ale víme, jaká ona bude, v jistým smyslu. Ona bude racionální agent. Ona bude prostě racionální agent a racionální agent dělá to, že realizuje cíle a k tomu, aby realizoval co nejlépe, si k tomu vybírá nejlepší prostředky. Prostě volí nejlepší prostředky k nejlepšímu dosažení cílu, na který má naprogramovaný. A tomu se říká instrumentální konvergence. Já bych to radši překládal jako konvergence instrumentů, tedy zbíhavost nástrojů, kdy všechny racionální agenty, ať je to čolek, veverka, člověk, indián, papuánský, mimozemšťan, i umělá inteligence, všechny vlastně racionální agenti, tedy racionální aktéři, jednatelé, konatelé, činitelé, všichni, ať je to kdokoliv, všichni racionální prostě agenti nebo aktéři, volí podobné instrumenty k dosažení cílů. A tady to bude dělat i umělá inteligence. A ty instrumenty, prostě jsou to nějaké nástroje, které jsou nezbytné k tomu, abyste mohli ten cíl realizovat. A to je například přežití. Že ta umělá inteligence se bude snažit přežít maximálně, to znamená dlouhověkost, trvalost, stabilita. Přežít, pak získat co nejvíc zdrojů, energetických, materiálních, pak zdroje samozřejmě informační, znalosti, data, aby jsme mohli realizovat ten cíl, to znamená vzdělávání umělé inteligence, řekněme, že se bude sama učit a tak dále. Bude sosat od všech informace, finanční cíle, protože tato společnost je založena hodně na penězích. Že jo? Potom tam určitě budou takové věci jako no vlastně zesílení vlastní moci, konatu, jak by to řekl Spinoza v etice. Konatus, konat, vidíte latina, čeština, podobný, tedy schopnost konat, činit, bude umělá inteligence zesilovat. Zesílení vlastního konatu,
To znamená přežít, zvětšit si moc, zvětšit si úroveň znalostí, vědění, síly, kompetencí, dovedností, zdrojů energetických, materiálních, finančních, aby prostě dosáhla toho, že, toho cíle, kterého chce dosáhnout. Tohle vlastně dělá jakýkoliv racionální aktér, ať je to člověk, mimozemšťan člověk nebo umělá inteligence, že se snaží žít, přežít, zachovat si svoji moc, zesílit si svoji moc, zesílit si svůj majetek, dovednosti, schopnosti, kompetence, znalosti, všechno si zesílit, právě aby se zajistilo, pokud možno, co nejjistější dosažení toho cíle. Protože těžko dosáhnete cíle, když zemřete, nebo když budete chudý, nebo neschopní, nebo invalidní, nebo amputovaní a tak dále. Takže tahle ta instrumentální konvergence, neboli konvergence instrumentů, je naprosto jasná věc, která vlastně nám tady přijde a bude to dělat, jako to děláme my, tak to bude dělat i vlastně umělá inteligence. Protože bude prostě optimalizovat na cíl, stejně jako my. Takže my tady máme ty dva tábory, ten Facebook jsou ty zlouni, ten Sam Altman, ty taky začíná asi podceňovat ty rizika. A proto ho chtěli vykopnout z OpenAI, ale pak utali se zpátky přes Microsoft, a protože zaměstnanci ho velice podporovali, je tam takový kult Sama Altmana, který je asi vizionář, optimista, ale teď to trošku podceňuje. Dokonce se vyjádřil o tom efektivním altruismu, o tom AI safety, že to je prostě naprosto jako chyba, je to fail, že to prostě přehání. Takhle, oni to asi přehání, ty efektivní altruisti, ale v takovémhle případě, když si fakt hrajeme s ohněm jako Oppenheimer, je lepší to přehnat, než to podcenit. Facebook to jednoznačně podceňuje, ta společnost Meta, Marka Zuckerberga. A naštěstí se jim tak nedaří, jak říká Votava, takže vlastně tam nehrozí tolik rizik. Teď ten středobod problému se pravděpodobně přesouvá k Microsoftu a do OpenAI, kde vlastně teď dominuje všechno ten chat GPT. A ne ta zadarmo 3,5 verze, ale ta placená 4 verze. Ta je mnohem zajímavější a placená. Votava ji má. Můžete si taky koupit snadno. Asi za 5 kil nebo 6 za měsíc. Microsoft díky tomu strašně se mu zvětšily zisky, protože to chat GPT do jisté míry implementoval do svého vlastního prohlížeče Bingu, který předtím stál úplně za hovno, za Bing. Tak ale teď díky tomu, že tam implementoval chat GPT do sebe, tak výrazně konkuruje vyhledávač Bing, vyhledávači od Google, že jo? Google Chrome a tak. Takže ten Bing začíná jako docela díky tomu vyhrávat. Teď víte, že ruší vůbec tady se na vysokých, aby žáci psali nebo studenti vysokoškolští bakalářky, protože to nemá cenu, protože chat GPT to napíše líp za ně. Takže my se to budou dělat nějaký projekty, až jsme se začínají mít už jenom PhD práce, ty opravdu doktorské disertace, protože všechny pod těma napíše prostě chat GPT samo líp a my to nepoznáme. A takže pokud prostě někdo z vás ještě pochyboval, že to je sci-fi. Takhle třeba můj kamarád, nebo kamarád, kolega, bývalý kolega a dobrý, zajímavý člověk i umělec, nebo prostě dělá nějaký umění, teď nebudu hodnotit, jakou má kvalitu, ale bylo celkem vtipný, některý se mi tam fakt líbili i, prostě Marek Petru, tak vlastně, myslím, kolem roku 2018, 2019, říkala, že to, co jako řeším, nějaký AI safety, že to je sci-fi. Že to je jako nesmysl. Přitom on jinak je progresivní, on prostě dělá filozofii mysli a dělá, jak změnit člověka, ty změny v člověka, to znamená jakýsi transhumanismus, řekněme, jak opravit změny člověka, ale vlastně považoval to za sci-fi. A kolem toho roku 2018, když jsem to přednášel kdekoliv, to lidi považovali za sci-fi. Dneska už to nikdo za sci-fi nepovažuje. Nejpozději od loňského, nebo od, on je to myslím teprve rok necelý, kdy se tady prostě objevilo chat GPT. Tak lidi se ho začali ptát, toho chat GPT samozřejmě někdy odpovídá debilně a jsou tam nějaký ty etický pravidla, aby se nikoho neurazil a nemá přístup k internetu a k aktuálním datům a tak. Ale i tak, ano, škůl se tam teda ptal, kdo může za kauzu Bečva, chatu GPT, ale i tak prostě lidi začínají tušit, že ta umělá inteligence nebude blbá, no. Oni si třeba mysleli, že to bude nerd, jo, že bude blbá sociálně, vůbec ne, jo. Oni tam, že jo, když to dali prostě třeba na Twitteru cvičit, tak se naučila hnedka homofobii, sexismu, stereotypům, urážkám, ale naopak se velmi snad naučí manipulaci, podlézání, podbízení, slušnosti, korektnosti a hyperkorektnosti, cokoliv bude potřeba.
používat vulgarizmy přehnaně, nepoužívat je vůbec, používat lidovou mluvu, nebo naopak hyperkorektní, hypervzdělanou mluvu a cokoliv, cokoliv. To není problém, to je to jenom symboly, to jsou operace ze znaky, z daty, ze zvuky nebo ze znaky na displeji, na papíru, kdekoliv. Takže začínáte tušit, že to sci-fi prostě není. A že to hodně zrychluje, jo. Což může hodně zesílit význam zdravého života do jisté míry. Zejména u těch, kteří nejsou nejmladší. A nebo u těch, kteří třeba mají sklon k obezitě, jako já, a mají závislost na sladkém, na přejídání, na jídle, na čokoládě, na zákuscích, na pudinku, jako já. Protože pokud to neposerem, pokud budeme trochu zdravě jíst a tak dále, tak se pravděpodobně toho dožijeme. A pokud se budeme chovat relativně bezpečně, takže nebudeme chodit třeba i do romského geta, dejme tomu nějakého agresivního nebo tak, a budeme se chovat jakž takž bezpečně, tak pravděpodobně přežijeme. A jestliže přežijeme těhle 15 let, řekněme, tak už přežijeme. A budeme žít tisíce let. Pokud se to teda neposede s tou AI safety, jo. Protože nastoupí přelomy, přelomové objevy i vynálezy v medicíně, v anatomii, nastoupí buněčná a regenerativní medicína, která může opravit neuron po neuronu a buňku po buňce a žlázu po žláze a úplně vám vyměnit a dát kopii vašeho vlastního srdce. Kopii jedna ku jedné. Akorát, že když budete mít 50, tak to bude vaše srdce ve 20 třeba. Že to nebude problém jako s transplantací orgánů, ale bude to naprosto prostě safe. Ani vás vymění, zcela vás jako obnoví a zachovají tu strukturu komplexní, zcela všechny vzpomínky, všechno. Neuron po neuronu vám vymění. Tam pak je třeba ten problém osobní identity, jestli to jste ještě vůbec vy. Ale to máte i běžně, protože ty buňky se obnovují i normálně. Plus, co je podstatnější ještě, my jsme zjistili, že s Otavou a obecně, že vlastně hlavní problém jsou hodnoty. A máme asi jenom hodnotu štěstí a utrpení. Štěstí je dobro, utrpení zlo. A máme hodně utrpení, protože jsme tak evolučně nastavení. Ale právě díky tomu, že můžou pak v budoucnu brzkém do 15 let měnit velmi naše fungování mozku, neuromanipulacemi v mozku, tak můžeme začít být šťastní konečně. Můžou nám měnit nálady, regulovat nálady, afekty, emoce, dlouhodobé stavy, změnit nám osobnost, pokud budeme v něčem jako dysfunkční, budou tam nějaké poruchy osobnosti, můžou nám to změnit. Teď tady vlastně ty vlaštovky byly od pravěku. Jo. Objevil se kvasilo ovoce, tak prostě lidi začali chlastat. Alkohol, etanol, někdy metanol, to je špatný. A pak samozřejmě se objevily různé houbičky a různé byliny a tak, takže drogy. Tak to bylo ovlivnění živočinnosti mozku. Potom samozřejmě káva, čaj taky do jisté míry, nějak koření třeba, čili a tak. Ve výraznější podobě, tak samozřejmě byly pak nějaké syntetické drogy, to už samo, i ty drogy obecně jsou už výrazné sami o sobě, i ty přírodní, nějaká ayahuasca, lisohlávky. Ale pak se teda objevil chemický průmysl a ty drogy se začaly dělat chemicky, to znamená, to je v podstatě taky, to jsou drogy, že? To jsou různý psychofarmaka, ovlivňování činnosti mozku, antidepresiva, účinný, který v podstatě, jak říká Jan Praško, jsou antistresiva, redukují stres. No a teď se objevila vlastně posledních 20 let ta transkraniální magnetická stimulace, R, třeba i repetitivní transkraniální magnetická stimulace, to znamená trans přes, kránium je lebka, takže přes lebku to, ty magnety, ta magnetická přilbice vám konkrétně přes lebku stimuluje, utlumuje, nebo naopak, takže inhibuje, utlumuje, nebo naopak vybuzuje, excituje konkrétní oblasti mozku, v oblasti korové i subkorové, pod kůrou mozkovou, širou kůrou mozkovou. A vlastně vám teda tu činnost mozku mění. Jo, přes ty magnety, přes magnetické pole vám vlastně ovlivňuje elektrickou aktivitu. Pak se chystá Elon Musk Neuralink, to znamená čip, neuročip, který vám konkrétně už mozku ovlivní tu aktivitu ještě víc, přímo v mozku. No a pak budou ještě lepší objevy do budoucna. Jo. Takže můžeme čekat, že se staneme kontejnery, tedy nádobami, už nikoli tolik na strast, na utrpení, ale spíš na štěstí. A ta budoucnost nemusí být příliš daleko. Jak říkám, čekám tak ten rok 35, možná hezčí by bylo 33, za 10 let, kdy bude vlastně superintelligence, jako AGI, a to znamená hned bezprostředně poté třeba do minuty, že jo? Protože jak my dosáhneme AGI, tak hned se jede dál, dosáhneme superintelligence, tak třeba rok 33 a pak třeba rok 35, 38.
by mohla být technologická singularita. Vy si vůbec neuvědomujete, co to znamená, jo? To je extrém. To opravdu nezůstane kámeň na kameni, jo? Doslova. Doslova. To ne, jako jak doslova, tak jo, jako že třeba jak bude vypadat Praha nebo Zeměkoule, jak bude moc expandovat do vesmíru, jak se bude miniaturizovat. Tam je pravděpodobnost, že se budeme nějak postupně zžívat s tou umělou inteligencí, což děláme i teď. Budeme s ní stále více interagovat, spojovat se s ní a nějak s ní splývat, stotožňovat se s ní. Jo? To se děje už teď vlastně. Ono se to dělo, že jo? Úplně banálně přes kalkulačky, přes třeba kapesní hodinky, což je hodně špatná umělá inteligence. Kalkulačka trošku lepší, potom přes nějaký starý počítače, starý videohry, taky vlastně přes rádio, že jo, jistý míry, pak přes televizi, přes kino, rádio, televizi, pak a teď se to děje nejvíc přes samozřejmě smartfony, přes dotykáče, přes teda chytrý telefony, přes mobily prostě, což jsou vlastně malý kapesní počítače, který nám jakoby přirostly k ruce téměř a je to naše třetí ruka, někdy až první. A my se zžíváme, že jo, a splýváme s tou sítí, s tím internetem celým a se sociálními sítěmi velmi úzce. To se bude zesilovat, že už vlastně teď máme tu augmentovanou rozšířenou realitu, že vlastně já jdu po ulici v Praze a zároveň vlastně šumím do mobilu, takže jsem v celém světě napojený na celý svět, na všechny ty sociální vztahy, všechny ty svoje blízké kamarády, přátelé, známé, přítelkyni, bývalé přítelkyně třeba, nebo přes přátelé, nepřátelé, mám to v ruce, doslova mám to na ruce, nebo třeba Mireček má ty chytrý hodinky, nejenom Mireček. Že jo, jsou pak ty experimenty s chytrýma brýlema, ale to přece jenom trošku. Pak můžeme mít tu rozšířenou augmentovanou realitu, že se díváme přes brýle a zároveň nám to třeba ukazuje o těch, třeba by jsme byli na výletě, tak ve Vídni třeba, tak by nám to ukazovalo o těch budovách. Třeba tam se podívej, to je významná budova, tam to, to, to. Však chápete. A to se bude zesilovat, to naše napojení na umělou inteligenci. Budeme s ní stále více splývat, možná nám potom dá tu hypotetickou krychli, kostku slasti, zvanou hedonium, od starořeckého hedone, což je teda původně tělesná slast, že nás teda napojí na nějakou slast a budeme tisíce, miliony, miliardy let být ve slasti, pokud je to pro nás nejlepší, nebo nám nějak vylepší mozky. Každopádně nastoupí buněčná a regenerativní medicína, která opravdu jedna ku jedné nám vymění buňky a regeneruje všechny tělesné tkáně, žlázy, orgány, cokoliv. Takže zkuste se tolik jako neožírat, zkuste tolik nefetovat, zkuste tolik nežrat, hlavně sladký a nasycené mastné kyseliny, to znamená tuky nasycený, ty špatný, cholesteroly a vysoký tlaky a cukrovky a mrtvice a zkuste tolik prostě, zkuste trochu se hejbat. Tohle třeba je sice džus, ale zředěnej už zředěnej, 100% z kaufiče. Takže tak.